takže čau to lidi, dneska si tam další videa, dneska budeme hrát Squad Busters. Já už jsem to hrál tak třeba 10 her, jo. A mám tady hodně postav a teď vám ukážu vlastně, jak se to hraje a dáme si teď první kolo. Vyberá se vám tady mapa, potom Double Trouble, to je vlastně jakoby mod, co vám tam vyberou, je tam i nějaká piňáta, jo, a takovýhle věci. A jo, vlastně musíte tady si vzít třeba tohle, jo. Zničíte tady nějaký třeba, já tady mám bednu, ale taky zničím. A musíte sebrat co nejvíc gemů, co to jde. A když jich budete mít nejvíc, tak jste prostě vyhráli. Já z tohohle padá, takže jsme teď čtvrtý. Si vezmu bednu, beru si třeba medika, ok. To zabijem tady. Ok, jdeme docela dál. Už jsou tady normální hráči, takže už je to trošku těžší, ale já si myslím, že to dáme na pohodku. Ok, mám tady další game. Vezmu si tohle, protože tady můžete potěžit tenhle strom a dostanete z toho taky gemy. Ok, vezmu si tady klíč a budu mít free toho. Ok, dobrý, toho zabijem, z toho dostaneme taky hodně gemů. Kosel jsem tady z toho třeba. Tak, teďkom by se měli dát na jeden hit ten stromek. Jestli se nepletu teda. Dobrý. Vezmeme třeba El Prima. Ok, potřebujeme ok, tady už nic nemáme. Dobrý, tady si vezmeme tak. Vezmeme si tady žasku, vezmeme si Dynamite. Ok, tady ho zabijou. K těmhle se nechci přibližovat, ty vypadaly docela nebezpečně. Tady vypadá, že budou trošku slabší. Ok, toho jsme zabili, nice. Tady máme i free Česku dokonce. Ok, a teď se tady otevřelo to. Dynamite. Tak, a teď musíme tady sbírat gemy. Tím musíme tady nabrat ještě plně od tohohle. Ok, to zabiju nějaký. Ok, máme hodně gemů. Ok, ty už nás neženou. Jsme první a jako ne, jestli mám pocit, tak si můžeme otevřít. Dobrý, dali jsme. Koho vezmu teďkon, ok. Ten se tady potěží a bude mít nějaký gemy navíc. Kolta vezmeme teďkon. Ok, vezmu tady ještě ten strom. Tak, teďkon si vezmu Dynamite. No tak to zdrhám. Ok, medika potřebujeme teďkon, by nás vyhýloval.
OK, toho jsme zabili, teď si vezmeme věčku. Tady ten strom pokácíme zase. Musíme je tady prostě pozabíjet, no. OK, zabili jsme toho goblina, to bylo dobrý. Získali jsme z něho hodně. OK, tady ještě pokazíme strom. Ten cápek má ty krás, ten to nějak hantí. OK, máme El Prima. Tohle zabijem. Nechápu, jak ty lidi prostě to dávají tak rychle. Oni zabijí týpky prostě. Ale já se nechci rvat do rvaček, protože mi to potom většinou zabije nás to. Že jo, protože já to nechci riskovat, že jo. No tady je ten 60-60. A jako mohli bychom ho dát, ale jak říkám, nebudu riskovat, že by mě třeba zabil pár těch. OK, vezmeme Dynamika. Toho máme vylepšenýho teďkon. Počkáme tady ještě na Česku a já si vezmu. OK, vezmu si dalšího Dynamika. Ty kráso, on mě nějak zdrhli. Bože, je ten boost, ne. Ale game mine open. Ok, vezmu si Barbarian Kinga, protože se vezmu dalšího. A jdu je tady vypleskat. Ok, ty dostaneš tady. Ok, ten dostal. Ty vogo. Byl nějaký hlupák. Nevím, proč jsem si ty vzal tu. Vezmu si dalšího Barbariana. Dalšího Dynamika. Další věčku. OK, nevadí. Jsme čtvrtý, těsně posledních sekundů nám dali to. Nepředehráli, ale myslím si, že v pohodě. Otevřeme si další částku. Rare, OK. Epic. To je moje třetí epic. A co, prosím, nějaká nová postava nebo tak? OK, dvakrát Barbarian King. To se hodí, protože Barbarian Kingové jsou hodně dobrý. Ale máme tady piňátu, takže si otevřeme piňátu a to je moje první piňáta a máme... OK, to se hodí. Můžeme mít třeba free zadarmo čestky, jestli dáme nějaký ten klíč a takhle. Což si myslím, že bude v pohodě. Ale já mám toho El Tigre, ale ještě jsem ho nikdy nedostal. Ještě mi nikdy nepadl. Takže to musíte mít velký štěstí, no. OK, já teďkon půjdu do té book a mám tady někde, nebo kde to je. Já teďko nevím, kde to bylo, ale bylo to někde. No nevím, kde to bylo. Ale to nevadí. Dáme se další hru. Fusion Start. To jsem ještě neměl. To je asi ještě mod, který jsem nehrál. Já to teď zkusím takhle, že se vezmu na začátek. Cože my jsme dostali hned na začátek toho. Už trojkovýho, jo. To je hustý. Vezmu si kouta, hele. Ale co mě zajímá, je vyzkoušet to ryby. No jasně, máme tady Dynamika. OK, na to teď kašlu. Protože nemáme jednotky moc na útočení, protože máme jenom natěžení těch stromků teďkon.
Protože proč ne, že jo? Já si myslím, že taková je lepší taktika, sice nás můžou zabít rychle, ale dáme si medika, ten nás vyživuje a pomůže nám, hele. Ok, použiju ten key, no jasný. Vezmeme si El Prima. No tak, to jsem v pitvi, to nejde zřejmě. Ok, vezmu si El Prima, bude fusion, takže to je nice. Ty zabijem. Ok, ten je mrtvej. Mám tady free, hele. Barbarian King. Ok, to je jeden z mých hlavně nejlepší, protože sice mám i Vičku, která je epic, ale tam mi přijde, že nic moc nedělá. Ok, vezmeme si další čestku, můžeme si vzít klidně teďkon chicken. Ok, máme další klíč. Ale já ho asi použiju a vezmu si Dynamika. Potom vlastně si můžeme to vylepšit toho Dynamika. Ok, ten po mně radši nejde. No, utíkej, ne asi. Posera. Kdybych měl víc těch El Primů, který takhle budou skákat, to by bylo mnohem lepší. Ok, to zabijeme, to nám dá i gemy, i coiny. Vezmeme si tady dalšího, vezmeme si třeba Colta. Já půjdu víc na střed teďkon. Ok, ten nám teďkon dá víc toho. A půjdu teďkon rovnou na střed. Ok, já na střed kašlu teďkon. Já si radši tady to zabiju tohohle. Tohle. Ty jsme docela vyfajtili teďkon, ale oni taky můžou fajtit a vzít to od fajtění. Ok, já teďkon zdrhám. Když jsme druhý, ale byli jsme první těsně zase před sekundou. Doufám, že mě jde dobrý. Ok, bylo to vyrovnaný. Ok, dáme si další čestku. Big. Super big. Za největší vlastně. Můžeme si vylepšit Colta. Ok, můžeme tady vzít 10 000 coinů. A potom budeme mít Desert World. Tak to bude paráda. Ale máme tady i na Dynamika vylepšení. No jasný, za chvíli to bude lidi. A mezi poslední hnu a v dalším videu si ukážeme nový písečný svět, ve kterém si můžeme odemnout hodně postav. A vlastně jsem slyšel, že Mexika je hodně dobrá, takže uvidíme, třeba nám padne a tak. Takže mám teď dost obkecávání a jdeme rovnou na to. Ok, máme 0 gemů zatím. Ok. Měl jsem vzít asi, no to je teďka jedno. Konce jsem zase Colta. Proč ne, hele. Colta na dálku je takový dobrý, mi přijde. Jo.
poberem tady. Musíme zabít ty kostlivce, ty mám taky hodně. Ok, teď konce o tomto bednu a teď tohohle, aby jsme mohli pokat ty stromy. Vezmeme Colta, to nám dá Fusion. Vlastně Fusion znamená to, že on se vám vylepší. Když máte 3x, takže když dostanete 3x velkýho takové Colta, tak by to bylo dobrý, ale ok, teď máme Dynamika, ten se taky hodí. Ale zase jako lepší pro nás, když bude méně lidí, protože potom i když budeme poslední a bude jenom 4 lidi, tak budeme dělat 4. logicky. Takže to se vyplatí jako... No už 77. Ten určitě vytěžil ten velký strom na středu. Ok, vezmu si takový medika, ten se bude hodit, tam se vezmu tí. Vezmu si Elprima. Viděli, že jsme tady. Ok, tady ho ještě poberem. Byl nějaký noob. A vezmu si tady Dynamika. Ty vezmu tady nějaký. Ty kráso, ty jsou ty 3 giganty. Ok, potřebujeme je víc zabíjet. To prdele. Jako úplně prohráváme. No, byli jsme asi poslední, protože bylo dost lidí mrtvých. Ok, nevadí, pátý. Ale měli bychom teďko, no. Super Big Rare, tak to je hodně dobrý. To je možná i lepší jak normální Epic. I když to nevím, ale evolvovali jsme si. A máme to tady. Takže jo, to vlastně tady nám všechno může padnout, ale teďko si vezmeme Game Pass, 6000 coinů. Vezmu si i něco za free, tady máme, ok, to je v pohodě. Za 100 000 si můžeme odemknout Beru. Jo, to se mi zdá taky jako dobrá nabídka. A tady mi nabízí new event. Ok. Takže teď se nám odemkli hodně postav, který si můžeme odemknout, jako třeba, jo, Royal Kinga, jo, Mortise, Penny, Nitu, Pam, Shelly, Maxku, to bych chtěl, protože, jako nevím, prostě Maxku mi přijde prostě dobrá. Ta může padnout. A Royal World, to je jaký? Ale tam mám něco customizable, ok. Takže já se podívám tady na ta Royal World, Green World.
Jo, jasně, takže tento byl Greenwood. Takže z Greenwoodu máme úplně všechno. V Royal Worldu ještě nejsme, takže teď budeme v Desert Worldu. A to jsou všechny, které tady nemají to označený. Takže tohoto vlastně se ještě nemůžeme odemknout a můžeme si odemknout jenom tady ty. Jo. Vlastně šeliny tu, ještě tuhle. Tak. Ještě Boua, Maxku. Hawk Rider byl v tom. Takže nemáme všechno z Greenworldu. Jediný z Greenworldu nám musí být Hawk Rider. OK. No bude to hustý prostě a tohle série mě bude bavit. Jestli vás taky bude bavit, tak zanechte určitě tady like, dejte mi vědět do komentu, jestli chcete pokračování a zatím se mějte. Čau!